Tak, vážení diváci, děkuji vám, že jste mě pozvali. Jsem moc ráda, že jsem tady v krásné Praze. A jak vidíte, jsem profesorkou krajinné architektury v Edinburgu na univerzitě a náš výzkumný ústav Open Space se zabývá vstupem do otevřeného prostoru. Je to všechno mezi nebem a zemí. A my se zabýváme plánováním takové krajiny, do které může vstoupit co nejvíce lidí. Čili jde o inkluzivní přístup, který zařazuje všechny, nikoho nevynechává. Dnes budu hovořit o tom, co známe ze svého dětství, pokud jsme měli to štěstí, že jsme si mohli hrát v přirozeném prostředí, ale toto prostředí také vzbuzuje i přirozenou zvídavost, ať jsme děti nebo dospělí, ať jsme staří jakkoliv. Vzbuzuje to u nás jakousi, jak se tomu říká doslova, měkkou fascinaci. Můžeme zkoumat různé tektury, zkoumat, jak se věci pohybují v přirozeném prostředí a můžeme se také těšit z té přírody a být zcela zapojeni do prostředí, používat všechny své smysly, ať už hmat, sluch, třeba čich nebo chuť a samozřejmě, že zrak v první řadě. Víme, že děti si dokážou hrát kdekoliv a líbí se jim manipulovat prostředím. Tohle vidíte, je snímek z Číny. A mají rády místa, kde si můžou osahat prostředí, trošku se v něm vrtat, hrabat nebo třeba zlomit větvičku. A to je fascinující. To je fascinující prostředí, které nám pomáhá učit se, jak svět funguje. Používáme celé tělo, všechny smysly a také mysl. Můj výzkum v ústavu Open Space se zaměřuje na všechny věkové skupiny i různé obory. Pracujeme i v deprivovaných, velmi chudých komunitách, kde nemají příležitost je třeba na dovolenou, na nějaké krásné místo. A proto místo, kde žije, je velice důležité, protože se většinou nedostanou příliš daleko od domova. Máme zde takové citáty od nezaměstnaných mužů a žen ze Skotska a ty zdůrazňují, jak je důležité mít přirozené prostředí a přírodu kolem sebe, když nemáte peníze a nejste v komerčním prostředí. V těch citátech hovoří o tom, že můžete někam zmizet, nikdo vás nevidí a to ve městě nejde. A v přírodě můžete jenom jít. A ten druhý člověk říká, je tady klid, jste pryč od každodenního života, můžete být ve vlastním světě. A když se zlobíte na něco, můžete jít pryč a pak se vrátíte a klidníte se. Tak to jsou lidé bez práce, jejich životy jsou opravdu tvrdé a příroda jim nabízí možnost uvolnění, zbaví se stresu a opět situaci zvládají. Jedna z věcí, které nás zaujaly, když jsme s těmi dospělými hovořili, tady jsme se jich co dělali, když byli malí a velmi často měli velmi přesné vzpomínky právě na to přírodní prostředí, třeba trhali kaštany a podobně. A i ti mladí teenageři někdy už cítí nostalgii. Dřív jsem lovil ryby a teď tam skoro žádné nejsou. A jedna dívka říká, že když byla malá, tak lezla po stromech a pak někdo z Kostorfinu v Edinburgu říká, jak plaval v řece a jak to opravdu bylo, jak to bylo takové divoké, ale ta řeka, kdybyste ji znali, tak to je taková říčka, ale pro toho člověka, jako pro dítě, to bylo opravdu něco velmi divokého, dobrodružného. Tak to jsou právě naše vzpomínky na dětství. A často tyto zkušenosti můžeme prožít znovu s dětmi nebo vnoučaty. A můžeme se těšit z toho, že i oni mají takovou zkušenost, třeba házet kameny do řeky, lézt po stromech, vyrábět pirátské loďky. A nebo jsme mohli třeba udeřit do nějaké větve
a slyšet ty zvuky. A říkali jsme tomu stromu hudební strom. To je opravdu takové multikulturní spojení s přírodou a je to velmi živé. To je práce, kterou jsme dělali pro lesní správu ve středním Skotsku. Pak jsme dělali výzkum pro státní organizaci v Anglii zvanou Anglická příroda, English Nature, ve východní Anglii. Bylo to v rurálních i městských komunitách a hledali jsme stejné vzorce. Vycházeli jsme z dotazníků, z toho, co lidé říkali, že dělají nebo dělají. A ptali jsme se jich, jak často jako děti chodili někam do zeleně nebo do lesů. A dalo se z toho předpovědět, jak často se vraceli do tohoto prostředí jako dospělí. To skutečně vyšlo. To bylo takové to hlavní, ten hlavní nález. Velmi často, když někdo jako dítě nechodil někam do přírody, tak obvykle do ní nechodil jako dospělý nebo další prediktory, třeba gender, tedy pohlaví také, nebo to, jak daleko ten zelený prostor je od domova, nebo jestli máte třeba příbuzné, za kterým jste tam chodili, nebo přátele. Ale u dospělých to zelené prostředí nám nabízí možnost, jak se vyrovnávat se stresem. Máme i další výzkum, ten zde dnes o tom nebudu hovořit, ale skutečně ve stresové situaci zvládáte ten stres daleko lépe, když jste v přírodě. A pokud ale tu zkušenost jsme v dětství neměli, tak možná nerozpoznáme příležitost, že by nám příroda mohla pomoci. A všichni vlastně stále více v Evropě trpíme zhoršeným duševním zdravím. A je proto důležité toto vědět. Nejenom jako děti, jako dospělí musíme mít spojení s přírodou. Také jsme zkoumali, jak často dospělí chodili jako děti do přírody. A tady vidíte, jsou tady výsledky pozitivní i negativní. Kdo chodil méně než jednou týdně do přírody, ten, kdo chodil třeba do lesa, tak do něj bude chodit i jako dospělí. A když chodili někam kolem svého domova, tak i v dospělosti to budou dělat. A pak dále. My jsme taková tělesně nečinná společnost a měli bychom jít daleko aktivnější. Jestliže dítě chodilo do přírody, tak samozřejmě je i energičtější tento člověk. A potom další zjištění. Slova, která používáme, jsou slova, která nám řekli respondenti, když jsme se zmínili o zelených prostorech. A pak jsme zpovídali i širší vzorek populace. Mnozí říkali, že jde o magický prostor, spirituální. A daleko častěji zde potom vidíte tento rozměr, pokud jste do přírody chodili jako děti. Také jsme pracovali, jak jsem řekla, pro Nature England a máme zde celou řadu citátů a ty všechny odkazy budete mít k dispozici. A víme, že zkušenost dětství je velmi důležitá pro tělesné, mentální, kognitivní, emocionální a sociální prvky vývoje. Je to důležité, aby toto děti získaly na celý život. Víme, že často mladí muži trpí negativními pocity nebo duševním zdravím, které také je negativní. A vědět, že tohle přírodní prostředí je zdrojem, kde můžete hledat řešení, je důležité. Dlouhodobé účinky, zda jste měli nebo máte přístup k přírodě, to je velmi důležité. Musím uvést Patrika Geddese ze Skotska, který působil v Edinburghu počátkem 20. století a on velmi náruživě věřil ve výchovu a vzdělávání dětí tak, aby skutečně se zapojili do prostředí, aby děti chodili lovit ryby, aby pluli v loďkách a podobně, aby třeba sekali dříví
a říkal, že ve školách by na dvorku nemělo být nějaké chmurné, spustlé hřiště, ale zahrádka. A říkal, že tím, jak žijeme, tak se učíme. Vivendo discimus. A nebo i podle listí se učíme. A to je vlastně takový odkaz na fotosyntézu, která poskytuje vše, co potřebujeme. Petr Geddes mě velmi inspiroval. Vytvořil nádherné školní zahrady v Edinburgu a okolí. A Petr Geddes také věřil, že děti by se měly učit i pěstovat rostliny. Se svým zetěm, architektem, vytvořili zoologickou zahradu, první takovou skutečně naturalistickou ve Spojeném království. A šlo o to, že bychom měli stát z pocity a pak pokračovat k intelektu, ne opačně. A že bychom měli žasnout nad přírodou a pak by měla přijít zvídavost a všechny ty otázky vedou k učení. Děti by se měly učit tímto způsobem a ne, aby se učili kognitivně pouze fakta a pak teprve zkoumali realitu. Říká, ideální zoologická zahrada, kde by měly být zvířata šťastně volná či ochočená, ale my sami bychom se tam měli ocitnout v přírodě. To byla právě jeho myšlenka, že bychom se tam mohli vrátit vlastně ve své evoluci a stát se sami dětmi. Také vytvořil prostředí, nemohu to probírat detailně, ale vycházel z myšlenky fyzického prostředí a také z těch povolání, která vycházejí z půdy, ať už je to třeba hornictví, pastevectví, zemědělství a podobně. Nakreslil tyto obrázky krajiny kolem Edinburgu a jak potřebujeme tu krajinu doslova i metaforicky. A tu zoologickou zahradu vyvinul podobně. Tohle je záběr z té zoologické zahrady z kopečka a vidíme zde krajinu, údolí a pak dál je moře. Učení ze zkušenosti, o tom hovořil už Patrick Geddes před stoletím a děti se ale takto, jak on si přál, neučí. Vychází se nyní z Piagetova modelu vývoje. Podle něj chápeme, jak právě osvojení znalostí funguje. Roku 2006 děti 11-leté, 12-leté byly 2 až 3 roky pozadu podle Piagetových pouček než 15 let předtím. Podle bratele Scheera je to patrně nedostatkem zkušenostní hry na základních školách, čili takové té praktické hry, kdy si děti mohou všechno opravdu osahat a jinak nemohou pochopit svět kolem sebe. To je důležité pro vědecký i kreativní vývoj lidských bytostí, pokud tyto zkušenosti nemáme. Mnozí lidé se snažili vyslovit tyto zkušenosti, že děti už nemají ten doslova volný výběh, že jsme na tom jinak než naši rodiče. A vidíme, že ten prostor je stále menší. Nebudu číst celý seznam různých bodů. Je zde obava o bezpečnost dětí, dále pak může dojít k různým soudním sporům, když bude dítě vystaveno nebezpečí, někdo může pak někoho zažalovat a podobně. Nebo když jste z chudého prostředí, tak asi nemáte takový přístup k různým prostředím, i když svým způsobem zase máte víc volnosti. A pak zde je ještě hodně komercionalizace místa, která nabízí různé atrakce, ale uvnitř. A pak žijeme v elektronickém věku a to všechno děti fascinuje. Hledí na obrazovku, ale to není učení, kdy jsme skutečně ponořeni v prostředí. Dále pak žijeme v kultuře, která je někdy nazývána kulturou strachu z rizika, protože máme prostředí, které je stále omezenější a lidé někdy říkají, pokud bychom mohli zredukovat riziko,
tak zase nám úplně vymizí příležitosti. Co ztrácíme ve vzdělání dětí, když jim neumožníme, aby zkoušeli různé výzvy i rizika, aby zažili nejistotu, aby si vyzkoušeli, že se s ní mohou vypořádat. To všechno patří k lidskému vývoji a kreativitě. Víme, že sociokulturní rozměry strachu jsou taky významné. Jako rodiče víme, že nesmíme být tak přehnaně opatrní. Neznamená to, že bychom byli neopatrní. Je to věc společenská, nejenom individuální. Je zde zvláštní takový citát, který se týká právě dobrodružství. Omezili jsme přístup mladých lidí k dobrodružství a odsoudili jsme celou generaci k životě hrozné kvality a šokující krátkosti. To znamená, že i to duševní pohoda, to všechno může znamenat, že děti později by mohly žít horším životem, když nebudou mít příležitosti dětství. V letech 2011 a 2012 vznikly různé skupiny, které chápou, že je důležité, abychom se znovu propojili s přírodou. V 19. století vznikaly veřejné parky v mnoha městech v Evropě a nyní National Trust chce, je to orgán, který je v Anglii a stejně je ve Skotsku, a patří mu i mnohá přírodní prostředí a budovy a také radnice dala pokyn vytvořit takovéto akce, například sijeme a podobně. Jsou zde ale mnohé bariéry, které už jsme viděli v předchozích slajdech. Tyto překážky, které brání dětem žít v prostředí, které je výzvou. Nebezpečí dopravní je také důležité. Děti mají víc aktivit vevnitř. Pak ve škole je důležité mít správné osnovy. Jsou samozřejmě věci, které jsou pokládány za důležitější než venkovní prostředí. A samozřejmě i socioekonomické a kulturní faktory také hrají roli. National Trust doporučuje různé přístupy, abychom poskytli správné příležitosti. Možná někteří z vás znáte, patří to ke školním zkušenostem. Potřebujeme mít přírodu kolem domova, okolí musí být vstřícné a musíme také podpořit tu touhu po dobrodružství v životě dětí a potřebujeme, aby si děti mohly hrát i venku. Skupina Playlink v Británii má velmi užitečnou webovou stránku. Můžete se na ní podívat, pokud vás toto téma zajímá. Playlink poskytuje rady, které se týkají třeba hodnocení, rizik, pokud chcete vytvořit skutečně bohaté, pestré prostředí pro děti. Také se tam dočtete, jak můžete tvořit design pro děti. Je tam i taková malá historka, 7letý chlapec, který si hrál s pískem, vodou skoro 2 hodiny. Dělal různé věci, dělal třeba přehradu, potůčky a opravdu velmi živě měl zkušenost s přírodním prostředím. A ještě předtím tam byla lanovka, které se říká létající lištička. On říkal, že se mu nejvíc líbila právě ta lanovka na tom místě. Když se ptáte dětí, co vás nejvíc baví, tak někdy to bude trošku takové, odpověď trochu zkreslená, tak musíme si dát pozor na to, jaké otázky klademe. Chlapec si vzpomněl zkrátka jenom na to poslední, co viděl, to byla zrovna lanovka. A myslím, že v našem výzkumu hledáme i kreativnější způsoby, jak zapojit děti. Naši kolegové říkají, že konzultace není vždy nutná pro dobrý design, ale důležité je pochopit, jak si
Pochopit děti a jak si hrají. Musíme je pozorovat. Pozorování je důležité. Jak si hrají, jak si chtějí hrát, to je velmi důležité. Také smysluplné diskuse s dětmi a pak také vzpomínky na vlastní dětství mohou pomoci. Playlink nabízí spoustu vedení. Tady je také hřiště ve Sterlingu v oblasti, kde jinak žijí sociálně níže postavení lidé, ale vidíte, je tam písek, voda, tam místo, kde si můžete i namočit nohy, chodit po písku. A také je tam místo, kam může přijet někdo na vozíčku, mohou tam jít lidé se psem na procházku, můžou zde být i teenageři, pobavit se, což je důležité, čili je to taková takový multivěkový, multigenerační prostor. V Open Space se také snažíme využít zkušeností kolegů a vytváříme i vlastní myšlenky, aby děti v přírodě byly zapojeny. Samozřejmě já jsem z akademického prostředí, tak mám ráda i teorii. Bronfenbrenner hovoří o takových jako hnízdových ekologických systémech, kde je rodina, potom je tam ta místní komunita, pak to širší prostředí a hovoří o tom, co v těchto různých kruzích má být. James Gibson a jeho žena, dětská psycholožka, a Harry Heft zase hovoří o tom, co si vlastně můžeme takzvaně dovolit. Klíčové na tom je, že jde o vzájemné vztahy mezi příjemcem a prostředím. Takže to, co pro dospělé vypadá jako židle, může to být pro dítě, nebo křeslo, může to být pro ně vlastně takové doupě, kde se mohou usadit. To je tedy důležité. A Barker, Heft vytvořili takzvané behaviorální prostředí, což je užitečná umělecká jednotka. Ekologické jednotky, kde vidíte opakované vzorce chování. A nejde o to, že by to člověk musel dělat v prostoru, ale prostor vyvolává určité chování. Někdy dobré, někdy špatné. Chcete-li ale obohatit dětské zkušenosti, je třeba to chování umět pozorovat. Například, když se zase podíváme na tento slide, tady opět ten písek a voda, je to kombinace, která obvykle vyvolává podobné chování na pláži nebo na hřiště, různé hrabání, pouštění vody, zastavování, tak to je například takové prostředí. A proč některá hřiště vypadají takhle? Moje děti, když chodili do školy, měly takovéhle hřiště. Teď už tak nevypadá. Vypadá to jako v dvůr někde ve věznici. A to bylo vlastně už víc jak 100 let poté, co Petr Geris přišel se svými myšlenkami. A vidíte, jak tady to prostředí je velmi takové chudé. Zpracovali jsme s 10letými dětmi, použili jsme fotografie, neříkali jsme jim, takhle by mohlo vypadat vaše hřiště, ale chtěli jsme, aby děti vstoupily do dialogu, co se jim líbí, co se jim nelíbí, nebo co by tam chtěli dělat, kdyby tam byli sami nebo s kamarádem a jak by mělo vypadat ideální školní hřiště. Zde je nejpopulárnější. Tohle v Paříži, možná to nevypadá tak zajímavě, klukům se líbí tohle, ale děvčatům ne. Děvčatům se líbí právě zase vlevo. A tohle zase byl zajímavý výběr. Tady vidíte tu kašnu a ta se líbí dívkám i chlapcům a učitelé. Nikdo z učitelů nevybral tuto kašnu. To znamená, že učitelé a děti, a to je deprimující, mají jiný názor na to, co je důležité. Další úkol, tady je takový nákres, různé prvky, které se dětem líbily, ptali jsme se jich, aby různé ty prvky seřadily. Byly tam aktivity, například různé kvality prostředí, různé vlastnosti a oni je umístili tak,
aby bylo jasné, jak tedy děláme dojem na prostředí a patří to k environmentální psychologii. Pak jsme si také uvědomili, že to, co dáte do centra, to je vlastně takovým jádrem prostředí a všechny ty přirozené prvky děti často umístily doprostřed, ne do těch vnějších kruhů, takže tu přírodu pokládali za něco ústředního, ať už to byly zahrady, nějaký rybolov, podobně kašny. A když jsme to srovnávali s učiteli a říkali jsme, tak co by bylo asi důležité pro vaše studenty, tak jsme zjistili, že některé věci vlastně se přehodily. Tak uprostřed je vlastně ta jakási ta veřejná tvář, která vás vítá, když přijdete do školy a oznamuje vám, co ta škola znamená. A děti chtěly tam vepředu spoustu věcí, nějaké takové útočiště, zeleň, květiny a podobně. Děti tím říkali, chceme přírodu, aby byla vepředu, aby byla součástí prostředí, které patří ke škole, ne aby to bylo někde zastrčené a občas jsme se tam směli jít podívat, takže měli jiný pohled. Pak jsme se jich ptali na vodu. Nešlo jenom o tu kašnu, ale jakákoliv voda, říčka, podobně. Asi polovina z nich dala tu vodu doprostřed. Takže to je také důležité pro hravé prostředí. Další snímky, ty mi laskavě daroval bývalý student, který teď působí v Severní Karolině s Robertem Moorem a je velkým odborníkem na předškolní děti a prostředí. A je to tady pardon, žena. A tohle to je z její doktorské práce, kde psala o tom, jaké prostředí povzbuzuje jakou fyzickou aktivitu. A samozřejmě energetická a fyzická aktivita je velmi důležitá. Takže fyzická aktivita je tak významná, ale je to trošku zase jiné řešení. Tato bývalá studentka zkoumala tři předškolní zařízení. Byl tam v nich stejný přístup k péči o děti, ale měli odlišné designy hřišti. Využila různou metodiku nebo různé metodiku, zmapovala chování těch dětí. Všechny děti měly takzvaný akcelerometr, měřila rychlost jejich pohybu, také sledovala na videu a sledovala, co v těch různých prostředích dělají. Tady jsou všechna ta tři centra, která sledovala. První, tam vidíte, že to není zas tak vybavené. Bčko uprostřed, tak tam také byla nějaká zařízení pro hru. A to C, tam bylo hodně právě těch přírodních prvků. A vidíte zde na diagramu, na tom diagramu tedy vidíte poměr, tady je to Bčko, tady není tolik té přírody jako v Cčku, ale děti tam byly fyzicky nejaktivnější. Pokud budete sledovat jenom třeba první, tady vidíte už tady to druhé předškolní centrum, kde bylo nejvíc fyzických aktivit podle toho měření. A tady vidíte, jak tady Nelda Kosková sledovala chování na hřišti, kde všichni jsou, kde jsou učitelé, dívky, chlapci, jestli hračky vozí třeba na vozících. Tady zase je zmapování. Sledovala, kde se shromažďovali děti, kde jich bylo více. Tady vidíte, tady vozili hračky na vozících a to se jim velmi líbilo. To bylo oblíbené místo. Tohle je jenom takový přehled. A tady zase střední až hodně energická činnost. Pak tam byla zase místa smírnější činností. A chci zdůraznit,
že samozřejmě se zde projevily různé zájmy a my také chceme, aby si děti hrály imaginativně a i potichu a nenápadně. Ale zde šlo o to zjistit, co je povzbuzuje k chování, které je energické. Opět různá prostředí. Zde se studovaly různé typy chování. A opět je tam tráva třeba a jiné povrchy. Tak to můžeme také pochopit, jak děti prostředí používají. Jsou vlastně velmi a můžeme postupovat velmi metodicky a tomu by se měli věnovat i zdravotníci. Takhle vypadá to centrum B, to je velmi pestré prostředí. Hra zde může být velmi imaginativní, je zde přirozené prostředí a je vede k aktivitě. Tady jsou ještě zjištění, když chcete povzbudit fyzickou aktivitu, hlavně v rozmanitých místech pro hru a propojit je, vytvořit spíš takový kruhový spoj, tak ten vede k největší aktivitě. A tato vědkyně má velmi ráda přírodní prostředí, kterým se zabývá. Její práce tu můžete najít. Tady je webová stránka Natural Learning Initiative v Severní Karolíně. Jedna z mých studentek nyní píše doktorát v Edinburghu, studuje děti ve tří různých prostředích, předškolní děti, sleduje lesy, tradiční hřiště za druhé a za třetí hřiště s harampádím, kde jsou všelijaké materiály, které děti mohou použít a něco z nich tvořit. To je tedy kreativní hra. A překvapilo by vás, že to přirozené prostředí a také flexibilní prostředí jsou nejúspěšnější. Ona je na počátku své doktorské práce, takže se jistě objeví další údaje, ale tohle tady sleduje. Konvenční vybavení vypadá hezky, ale není zase tak kreativní, jako když se podíváte vlevo. Tam jsou věci, se kterými lze všelijak manipulovat, různé košíčky, klacíky a podobně. Všechno, čím můžete hýbat, manipulovat, to vytváří větší kreativitu, kreativnější hru. A samozřejmě příroda je nejkreativnějším prostředím. Můžete sbírat takové šnečky, slimáčky, nebo si tam vytvořit úkryt ve stromě, nebo z hlíny dělat bábovičky, nebo vyrábět větviček, nějaké loutky, nebo hledat brouky pod kůrou. Tak to je všechno velmi kreativní. Pokud vás zase zajímá, čte měřítko, tak ona používá na to také měření a můžete ho najít, ty pomůcky na své stránce. Toto je tedy pro předškolní děti, tak to můžete měřit a sledovat jejich aktivitu. Další moje studentka, která začíná psát svou doktorskou práci, byla inspirována Nildou Peskovou, to je ta první, kterou jsem ukázala. Takže vlastně všechny ty dovednosti pokračují. Teď tedy začínala s doktorátem a v Bangladéši psala magisterskou práci. Sledovala různé školy v Dáce a co děti preferují. Jako architektka zjistila, že děti jsou radši venku. Myslela, že to bude tím, jak vypadá třída, ale chtěla zjistit, jaké jsou zde možnosti pro vytvoření prostředí pro učení venku v takové venkovské škole v Bangladeši. Dostala příležitost i trochu změnit to prostředí. Tady je hřiště, jak vypadalo předtím, to venku. Nebylo toho tam mnoho. A pak jsou zde učitelé, kteří se baví s dětmi, co by chtěli. Vidíte, tohle třeba nevypadá tak přírodně, ale venku vznikl amfiteátr a tam se mohou odehrávat různé školní akce. Tady to vidíte trojrozměrně. A tady už se staví
řekla mi, tohle ale není dětská práce, protože vidíte tam děti s cihlami. To děti pomáhali. Takže děti pomáhají. Tady už je to dokončené a vytváří to příležitost učit se něco venku. A zde už jsou děti, které velmi šťastně se zapojily. Také zjistila díky kognitivním testům, že jsou velké rozdíly v učení. Takže učení je vlastně tím výsledkem nebo výstupem a šlo jí o to pochopit i celou tu syntézu poznání. A kognitivní skóre je nejvyšší ve třídách, které také chodili ven. To je asi dvojnásobné v srovnání s těmi, kteří byli jenom ve třídách. 13% studentů, kteří měli vyšší skóre, když se také učili venku. A spousta dětí měla dost nízké výsledky, pokud šlo o kognitivní učení, když byly vevnitř. A 17% z nich zase měli velmi vysoké známky ve srovnání s tím, jak se učili předtím. Tady je takový výjev. Tady se učí tanci, ale je to příležitost zase pro různé typy vedení, různé skupiny na hřišti. A tyto myšlenky se nyní vyvíjejí v Edinburgu. A opět je učení jako výstup a tato autorka sleduje učení v přirozeném prostředí. Pokud jde o kvalitativní práci, děti se učí experimentováním a zkoumáním přírody. To vlastně opakuje to, co už jsem řekla. To venkovní prostředí naučuje příležitost učit se. Děti jsou aktivní, mohou se pohybovat, být v různých polohách, na různých místech a zlepšuje to už jejich vrozený zájem. A nejenom o přírodní vědy. Toto jsou data od školních dětí. A skutečně se zde objevuje to, co když tak dávno už řekl Patrick Geres, aktivní zapojení a také místo, kde si mohou hrát, popovídat si, anebo kde každý může být sám, když chce. Takže tyhle venkovní třídy jsou nutné pro všechny školy. V Ženevě, a teď už jsme přešli zase na Univerzitu v Yorku a zde vidíte mladé lidi od 10 do 13. Jedna skupina z nich byla v běžné škole, druhá skupina byla v zvláštní škole, protože měli potíže, byly vyřazeny z toho hlavního proudu. Často to jsou opět děti z deprivovaného prostředí, mají vážné problémy se svým chováním a nedokážou život ve třídě zvládat. A pak vznikla takzvaná lesní škola, tam se vždycky jednou za čas chodí do lesního prostředí a zjistilo se, že je to opravdu výhodné, že zde jsou také velké rozdíly mezi dětmi, které tam chodí nebo ne, měřila se úroveň stresu a také, jestli děti mají víc energie. Ti, kteří měli problémy s chováním, tak z toho měli větší benefit než ty ostatní z těch běžných škol. Další tabulka, kde to je takto vyjádřeno v grafech. Tady vidíte ten hněv, který stoupá v průběhu dne v klasické třídě a děti, které mají problémy s potížemi, tam ten hněv narůstá. A děti, které jdou potom do té lesní třídy, tak tam ten hněv je opravdu malý. Zase děti s problémy, to byly děti s těmi problémy chování a vpravo jsou děti z běžných tříd. I to jsou důležité věci. Také děti s poruchou pozornosti a pro další. Toto přirozené prostředí znamená velký rozdíl. A další studentka, která opět píše doktorskou práci, píše o zahrádkách, kde si můžete pěstovat své potraviny, tedy svou zeleninu, ovoce. A opět to přispívá k tomu, že bychom měli jíst zdravě. Víme, že máme jíst víc ovoce a zeleniny, ale nejíme, protože bychom si sami pěstovali, bylo by to důležité.
tato moje studentka pracuje s Královskou botanickou zahradou, kam děti mohou chodit a učit se pěstovat rostlinky. Jde nám o to, aby sem chodilo více dětí. A jak chceme dělat, jak překonávat překážky, co se můžeme naučit od dospělých, kteří pěstují své ovoce nebo zeleninu. Tady už jsou obrázky z Edinburgu těchto dětí. První řetkvičky, první salát, který vypěstovali, a pak můžou třeba ten hákový salát sami sníst. Nedávno jsem přišla na zjištění, jak se hledají zdroje, aby se pomohlo lidem na lokální úrovni, aby měli větší přístup k zeleným prostorům, aby mladé lidé a děti tento přístup získali. Tady už jsou některé brožury z roku 2013, jmenují se Greening the City nebo Free to Explore, to jsou jejich anglické názvy, jak se skutečně zapojit. Tohle je zase o lesích, o lesním prostředí a naše lesní správa to podporuje pak příležitosti učit se přírodě a jak rozvíjet programy. Jsou to tedy věci, kterými se zabývám, a proto nám jde také o to duševní zdraví. Některé děti žijí v prostředí deprivovaném a je také důležité, aby mohli chodit do lesů. Jsou zde různé programy pro různé věkové skupiny a celé rodiny. To je tedy důležité, protože je to důležité pro duševní pohodu a také pro zvládání stresu. Já jsem to štěstí, že jsem patřila k hodnotící skupině. Státní, sledovali jsme, jak toto prostředí dětem prospívá, sledovali jsme 4 různé body, byla to obezita, různá zranění, astma a duševní zdraví. Byl to velmi důkladný výzkum, různé vlivy životního prostředí a hodnotící skupina měla doporučit, jaké prostředí by bylo důležité pro děti už od narození ve Skotsku. A ta vize představuje Skotsko, kde je pěkný, kvalitní prostor venku, ať už to jsou parky, ulice, kontakt s přírodou, děti, venku. To je velmi důležité. A to zelené prostředí je ve všech doporučeních. A to mi udělalo radost. Já jsem do toho nikoho nenutila, ale celá skupina s tím souhlasila. A také bych vám chtěla ukázat svou vlastní webovou stránku Open Space. A všichni víme, že existují typy prostředí, které vzbuzují různé chování, které z nás vzbuzují zvídavost, živost, a doufujeme, že všechny děti budou se moci takto spojit s přírodou.